Ahoj, já vás vítám u našeho pokolení a jsme přesně tam, kde jsme minule skončili a vidíte jasně náladu Bena a Zoe. Chudák Zoe, ta už nám tady spí ve stoje. No a Ben, no ten nevím, co nám přesně chce říct. Každopádně vidíte, že Zoe teda je ostříhaná, myslím, že k jejímu věku se to hodí trošičku víc, že už má ty vlásky kratší. Takže tak, a já je asi všechny nastrkám do postele, jo, ty si zkoumal, že prší. Protože mám takový pocit, že jsou všichni jako takový utahaný, víš co, ale pojď, hele, mohli byste si udělat trošičku radost před spaním. Pojď, jakože... jo, Ben vypadá, že se tomu nebrání, super. Tak no, Zoe, to dáš, já ti věřím, to dáš. Tak a chudáčku malej, ty si dojdi prosím tě na záchod a ty těch problémů teda budeš mít trošičku víc, veď. No, koupat se teď nepůjdeš, ale mohl bys si udělat nějaký salát zeleninový možná, poslouchej, protože vůbec nic tam myslím nemáme mimo dortu, tak zeleninový ne, dobře, prej nemáme zeleninu. Tak uděláš ovocnej a udělej ho hodně. Problém Darwinkův je obrovský. Jo, ty jsi šveleně, tak to tady potom pojď prosím tě vytřít. A to ten, že vlastně po minulém díle nemá kde spát, jo, nemá pokojíček. Já jsem mu teda senka dala tady ten stoleček, potom mu ho přesunu k němu jakože do pokojíčka, až nějaký bude mít. A ten určitě budeme dělat, uděláme to horní patro a uděláme to dneska. Ale chtěla bych asi, až se vrátíme se Zoe z práce, že by byla nějaká ta kačka navíc, no, že je jablíčka, jasně, že by jako těch peněz na to bylo víc, protože přeci jenom budeme muset to patro nahoře zakládat a navíc jsem teda Míše slíbila, že Zoe konečně dopřejeme, ježiš, jak Zoe, že Zoe dopřejeme pračku a sušičku, prosím tě, ne, proč jdeš spát tam? Co blázní Zoe, ne, neboj, pojď si lehnout, on už tě Ben nechá na pokoji. Bene, vidíš to, jak se ona snaží chudák utýst, už ji musíš nechat bejt. Jak to šlape naše číslo? Víš co, ne, asi ne, já myslím, že máme přátele, který potřebujeme mít, tak ty máme a víc bychom jich asi ani nestihli jako se věnovat. Tak, hoši, vy si teda pokecejte, jakože proč ne, ale... Dodělej, prosím tě, ten salát. Jo, takový ten chlapský rozhovor. Dobře, ale prosím tě, dodělej to. Tak, vem si porci, super, to si zvládl i bez mě, to jsem ráda, aby si kouknout, prosím tě, nějaký ten film, protože vypadáš jako, že trošku ty zábavy potřebuješ. Ben, ten už si zábavy užil dost, jo, takže klasika. Jde si dát kafe, pokecat. Přímnej kompliment, proč ne, pochval mu oblečení, logický hádanky, jasně. Že Darwine a nějaká holka na obzoru je, není, co? Povidej, potřebuješ poradit, já ti poradím, základ jsou správný boty, rozumíš, naleštěný a tak. Že jasně tati, dobře, jak myslíš? Tak jo, asi bych to tady střihla, dáme je vyspat, Darwin, jak si trošku pořeší teda zábavu a uvidíme se ráno. Tak, máme brzy ráno, Darwinek se nám vyspal na gauči, chudák malej, jde si poslechnout rádio, protože jde za chvíli do práce, že jo? Protože, jo, drtič zrno, on dělá v té kavárně, takže jo, já myslím, že jdeš poslouchat rádio, ne, a ty bys potřeboval zábavu. A tak já nevím, tak si půjdeš zatancovat, co ty na to? Pojď, hej, pojď si zatancovat, než půjdeš do práce, pojď, pojď. Ono ti to pomůže. Tak, ty jsi vyspaná, vyspaná jsi, ale prospělo by ti, víš co, možná vykoupej se, jo, a už to tady začíná vypadat libově, dobře. Pojď si vzít, prosím tě, zbytky, tohle je co, čaj? No tak si ho vypi, prosím tě. Když už je hotovej. Zoe, jujky, ty potřebuješ na záchod. Tak jo. Takže honem. Určitě honem na záchod. A vem si taky něco dobrýho k jídlu. Tak a Darwinku šup do práce. Tak jo, jakože v dobrý náladě. Na to, že spal teda na gauči. Šel spát jako poslední. Vstává hodně brzy ráno. Ještě si předtím tady zatancoval. Tak se mně to líbí, tyjo. To je pracovní morálka. Tak, Zoe, ty co? Jo, ty jsi šla na ten záchod a Ben teda, ten je hladovej, ne, dort po ránu jsi se zbláznil, nemáš tam něco lepšího? Jo, salát ovocnej, to je určitě lepší.
Potom si hodíš spršku. Tam někdo je? Už seš umytá, prosím tě, už seš umytá, tak už vylez, ať stihneš vůbec to, co stihnout máš. Tak, já si to musím stopnout, páč slyšíme ty zvuky v pozadí, že jo? Tak, jsem zpátky, zvuky pořešeny. To jste nikdo neviděl, neslyšel. Tak, prosím tě, Beruško, nevím, jestli ti bude stačit ten čaj na ten hlad, co máš, ale tak při nejhorším si zabalíš pořádnou sváču do školy. Zoji, s tebou my teda půjdeme do práce. Já vím, že jsem původně chtěla být doma s Benem, ale říkala jsem si, jako, že když se nám tam minule tak nedařilo, takže bychom to teda dneska vyzkoušeli ještě jednou. A s Benem budeme příště. No ty kráso, broučku, ty vypadáš. No tak ne, jakože. Vyprdni se prosím tě na čaj a budeš muset určitě vykoupat maličkatou Lilinku. Pojď, vykoupí Lilinku, tohle to si tady takhle posunem. To budeme mít o zábavu postaráno se Zoe, takže prosím tě, Zoe, je mě líto. Pojď vyprat v neckách, slibuju, že je to naposledy. Opravdu ti to slibuju. Můžeš poděkovat Míše. Tak, jak to s tebou vypadá? Jdeš jí teda vykoupat? Jo. No potřebovala by to teda, Beruška, potřebovala by to. Jo, počkej, vlastně ne, on je tam teďka Ben. Bene, Bene, běž z té sprchy, běž z té sprchy! Dobře, to bylo těsný. To bylo hodně těsný. Bene, prosím tě, ty se tady postarej o kuřátka a určitě potřebujeme vyčistit kurník, že jo? Takže to udělej rovnou taky. Pak se, prosím tě, postarej tady o to, takhle by to teda nešlo. Odpleval to. A tady už můžeme šlechtit, tak to uděláme rovnou taky. Jo, ty jsi ještě stoupla do toho. Dobře. Jo, tak s tebou to bude v práci veselý. Takže Zoe se povedlo šlápnout do toho hovínka, tak já ho radši vyhodím, ať do něj nešlápne ještě jednou. A podíváme se, co všechno potřebuje, ať jde do práce v pořádku, že jo? Tak jak to s tebou vypadá? Od 10, dobře, tak to máme teoreticky času dost a jinak jsi úplně v pohodě. Tak jo, tak to je dobrý. Nová odrůda. Darwin si spokojeně mele své oblíbené směsi, láva žužů a lomcovák naší babičky. Když v tom si všimne, že v dolené kávě je i nová odrůda, přičichne k novince a cítí jemné aroma karamelu a pod ním další příjemné tóny. Na sáčku není žádná popiska, měl by za zrnek uvařit novou další dávku kávy, nebo je zkusit s ničím namíchat. To jsme myslím dělali minule, nebo předminule nedělali. Dáme připravit samostatně a uvidíme, co nám tam píšou. Risk je zisk. Darwin svaří zajímavý nápoj ze záhadných zrnek, pojmenuje jeho půlnoční magie a nalepí přes něj v ceníku nálepku s označením bio. Celé zástupy zákazníků si ho objednávají a prohlašují ho za velmi jedinečný nebo téměř kořeněný. Když se jeho šéf vrátí z pauzy, ochutná nápoj, přeškrtne původní název a naškrábe bez kofeinu. Ajaj, to asi nebyla pochvala, si myslím. Hele, to asi nebyla pochvala, no Darwinku nevadí, příště to teda namícháme, to je v pohodě. Tak, Bene, já tě trošilinku popoženu, protože potřebujeme, abys 371, dobrý, on byl povýšený. No jasně, že jo, mistr latte artu. Tak jo, tak to asi nebylo tak zlý. Darwin byl povýšen na pozici mistr latte artu, bude teď vydělávat o 21 simoleonů na hodinu víc, celkem tedy 62 na hodinu. Také dostal bonus 289. Tak, určitě to využijeme na jeho pokojíček, takže se nám to extrémně hodí. Beruško, ty bys potom mohla, víš co? Určitě vyrobit nějakou kytičku třeba lilie, takže prosím tě třeba růžový, vrhni se na to. Tak, Bene, ty určitě posklízíš. Jo, a my můžeme tady taky šlechtit. Tak to ještě takhle vyšlechtíme, všechno sklidíme. Kde nám to ještě svítilo? Tady nám to svítilo. A říkali jsme, že musíme pořešit ty jahody, že? Že musíme zvětšit skleník. A já jsem to zase neudělala. Tak to uděláme teď. Tak, tím pádem my to budeme muset protáhnout asi takhle trošičku dopředu. I když nechápu, jako proč to tak je. Jo, tohle prodáme, protože já teda si myslím, že by se tam nádherně dostal.
Ještě tady to máme, jasně, ještě tady to máme. Já si myslím, že by se skvěle k těm jehodám dostal, ale tak hra si to nemyslí, tak s tím nic neuděláme, že jo. Tak, prosím tě, teď už to budeš moct zasíct. Já doufám, že jo, takže se na to prosím tě vrhni. Ať všechno stihneme, než půjdeme s tou Zojí do práce. Takže tak. Jo, a do práce teda půjdeš úplně normálně. Tak všechno posklízej, skvělý, jak je šťastný, jo, to baví, jasně. To jsem ráda, že ti to baví. Tak, ty teda vyrábíš kytičku. Já na tebe takhle jenom mrknu, jak to s tebou vypadá. Ale jo, jo, dobře. Ale ty jsi nebezpečná s těma nůžkama, mně přijde. No a my to vlastně máme to prádlo nechané v tom, protože tady to ještě máme mokré, že? No my opravdu tu sušičku a všechno potřebujeme, to je teda. To pak budeme moc vyprat znovu v pračce, už to živě úplně vidím. Ty opravdu... Nedělej si ze mě srandu. A proč nemůžeme? Jo, Lilinka nám stárne! Kde jí máme? Lili, Lilísku! Kde je? Vidíte ji někdo? Já ji nevidím, Lilísku! Jo, tady! Koukejte! Je! Yeah. No skvělý! Krásná! Tak ji pojď prosím tě trošičku poňuňat. Jo, šíleně aktivní, dobře, ale to nám vůbec nevadí. Pojď ji prosím tě pohladit, poznat. Je, pokecej si s ní, skvělý. Ta je nádherná. Ukaž obličejček. Já vždycky i u pejsků prostě koukám na obličejček. A, no, má takový divný výraz ve tváři, tak bych to nazvala. No, to jsme možná jenom dobře nestihli. Hej, jo, teď se kouká krásně, bože, ta je nádherná. Tak, já jsem to musela stopnout, se moc omlouvám. Je nádherná Lilinka, ne, úžasná úplně. Já, ale ty už jsi měl být v práci, promiň. Bene, promiň, Bene, promiň. Klidně utíkej, samozřejmě úplně klidně utíkej. A jak to vypadá s tebou, ty tancuješ, ale já jsem se chtěla podívat, co ta kytička. Kde to máme? Za 180, ale to není moc Zoe, jako já jsem tady slibovala úplně šílený výdělky s těma kytičkama a jako ono se ti moc nedaří, veď. No, moc se tomu nesměj, ale víš jak. Tak zkusíme hledík, já nevím, romantická růž, ukáž, my se na to podíváme, jak to vypadá. Jo, krásně to voní. Dobrý nápad máš, dobře, ale teď jsem taky zvědavá, jak to dopadne. Jo, ukáž. Jo, jako vypadá to zatím dobře, tak to jsem zvědavá, jestli to budeme mít taky dobře ohodnocený. My jsme dali nakrmit, dali, tak je to skvělý. Jaj, a my jsme neprodali kytičky, protože Ben sklízal, že jo. Ale tak to nevadí, to všechno zařídíme, až se vrátíme z práce. No jasně, že jdeme spolu. Tak, jsme tady. Ale jako proč má tady dlouhý vlásky, když už je má krátký? Jako Zoe... No dobře, to vyřešíme potom. To vyřešíme potom a jinak já jsem teda řešila tu raketu, že jo, protože víme, jak jsem se s tím minule natrápila. To si děláte srandu. Když mám tu raketu někde ve světě, jakože si ji někdo koupí, tak už normálně jde. Ale tady prostě pořád ještě nejde. Aha. Tak to bude nějaký problém s pozemkem, tak to potom zkusím vyřešit, protože když si ji koupíme, víte co, když si ji koupíme jako domácnost, tak už by to mělo jít. Dobře, a my se podíváme, co máme dělat. Namíchat zkažené sérum, poslat spolupracovníka zahradničit, jasně, to my už můžeme, už jsme povyšili. A vynalezněte klonovací přístroj, Zoe. Zoe, jdeme vynalízat, to já ráda. Takže určitě jdeme vynalízat. Klonovací, kde to máme a všechno na to máme, takže super. Pojď na to. To jsou věci, co si prostě budeme potom předávat, víte co, z generace na generaci.
S tím budeme dělat tak úžasné věci. Musíme si potom udělat nějaký koutek ve sklepě. Pak si určitě uděláme sklep a tam si dáme tady ty vědátorské šílenosti. A s tím budeme dělat ale takový kousky. Tak, ukáž, budeš dělat tu animaci, protože to jsme předtím měli rozbitý, tak jsem zvědavá, jestli nám to teďka půjde. Když nám teda nechce spolupracovat ta raketa. Ale je to teda zvláštní, po tom, co jsem protřídila mody, tak opravdu mi to šlo. V jiným saveu mi to teda šlo a když jsem to dala, víte co, do rodiny. Tak, pak udělám asi pokus za kamerou ještě tady, když si Zoe prostě třeba jenom jako koupí tu raketu, taky si jí to půjde dělat doma. To by bylo asi dobrý zkusit, no. Tak uvidíme. Jo, a ono nám to stejně nedělá, tu animaci. Dobře, ale s tím se dá jako žít, jo. S tím se dá žít. Tak, to bychom měli. Naklonujte rostlinu. Dobře, takže my si to takhle dáme sem. Máš u sebe nějakou rostlinu, Zoe, prosím tě, máme. Takže skvělý, tak si ji sem takhle dáme. Šup. Tak a dáme klonovat předmět, proč to nejde? Proč ne, ne? Dala jsem to blbě, mám to dát sem. Jo, přesně, tak skvělý. Jinak potom je úžasný, že budou klonovat i simíci, až si to vylepšíme, tak nám to půjde. A já teda nevím, jestli jste to vy někdy použili, jo, ale já jsem klonování simíku použila a je to úplně úžasný. Ale většinou vám z toho vyjde zlý dvojče, jo? Aspoň teda podle mých zkušeností. No tak to nám krapet nevyšlo. Jejda, vypadá to, že při klonování nešlo všechno podle plánu. No. No nešlo, no. Tak to si tady jako necháme jako takovou připomínku. A uznalo nám to aspoň. Ne, že se nám to nepovedlo. Tak prosím tě ještě jednou. Pojď. A my hlavně potom se Zoe musíme řešit ty přátelé, že jo? Takže i tady určitě i s někým seznámíme, no seznámíme, spíš s kamarádíme, jo? No tak to se zase nepovede, to už vidím, jo? Ježišmarja, Zoe, ty tady budeš mít tady těch čtverečků, nebo co to je, ale mega hodně, poslouchej. Dobře, tak jdeme dál. Ježišmarja, zase ne, že jo? Jako vážně. Víš co? Zoe, pojď. Na kom si schladíme žáhu? Jo, Alici, pošleme ji zahradničit, takže prosím tě, ty ani neznáš, prosím tě, tak se jí vesele představ, vím, že nemáš náladu, ale přátelé potřebujeme a minule jsme říkali, že se obětujeme a zkamarádíme se i s Alicí. A já, možná mě to pomůže jako přemoc takový to, že jí moc nemusím. Třeba nakonec nebude tak špatná, hele, třeba nebude. Uvidíme. Tak a pošleme ji teda zahradničit. Nejdřív ji řekni nehoráznou historku a kde to máme. Ukolovat. Poslat. Proč ji nemůžeme poslat zahradničit? Je takhle. Jasně, protože nic tady není zasazený. Takže, Zoe, pojď tohle prosím tě zasít a pak ji to pošleme vlastně zalejt, že jo? To by teoreticky šlo, takže. Zoe, pojď. Tak. A teď už by to mělo jít. Jo, ty jdeš za manželem. No to ne, ale jako to teda ne. Poslat zahradničit. Tak. Máš práci, takže pojď. My tě tam pošlem. A potom znovu zkusíme teda, jestli se nám to konečně naklonuje. Taková krásná laboratoř to je, ale co jsme tady, tak se nám teda nic nedaří. A jo, ale je to krásná laboratoř. Je nádherná, to je radostní hra. Takže prosím tě, Zoe, pojď to zkusit znovu. Já jsem normálně napnutá. Dobře, už nejsem napnutá, všichni víme, jak to skončí. Další čtvereček do zásoby, hej, my si ho asi vezmeme. Zkus to ještě jednou, pojď, prosím tě. A jestli se to nepovede ani teď, tak já nevím, tak to zkusíme zase až potom někdy díl. Ovládnout kolegy a přikázat jim převléknout se. To by teoreticky šlo. Alice, kde tě máme? Ukolovat. Ne, ukolovat ne. Kde to máme? Ovládnutí mysli, převléct. Já nevím, třeba formální. Jo, zase se nám to nepovedlo. A dá se to aspoň prodat za jeden simoleon. No tak tě dá.
Zoe, já ti nevím. Kytičky se ti nedařej, tohle se ti nedaří. Pať na to. Hanebáš. Mami? A já, převlíkne se nám. Oh, Malinej. Jo, jak vás toho Zoe radost, ne? Ty seš ale záškodník, poslouchej. Tak, jdeme najít někoho dalšího. Koho bychom tu tak mohli... Jo, tady máme Věrku, takže Věrko, prosím tě. Mohla by ses převléct. Převléct třeba do, já nevím, plavky. Ukaž nám plavky. Je, hele, krystal. Ale nevypadá nějak nadšeně z té Věrky. Krystal, co pak? Ty jsi znuděná, viď? Ty jsi těžce znuděná, tak počkej. Když jsi tak těžce znuděná, třeba by ti pomohlo, kdyby ses převlíkla na večírek. Ale co myslíš? Jak do toho jen tak, jakože znuděně ťuká, neťuká, ne? Tak já koukám, že jediný, kdo se tady baví, tak je prostě naše Zoe. A já? Dobrý. Jo, jediný, kdo se tady baví, je Zoe. Jo, takhle, ono jí není dobře. Tak to jsme nevychytali. A my jí takhle jdeme dělat ještě záškodnické věci. Tak promiň, Krystal. My jsme tě chtěli původně rozveselit, no. To se teda omlouváme. Tak, my ti to vynahradíme. Jak je stejně znuděná, ach jo. Tak, poslat spolupracovníka analyzovat krystaly, takže prosím tě, Krystal, to bys mohla teoreticky ty, dobře, tak nemohla. Tak by to mohla dělat Věrka. Kde to máme? Úkolovat, jasně, analyzovat krystaly, šup, tam pošleme teda Věrku, srandy bylo zřejmě dost. Tak. Jo, a to jí to musíš jít říct nahoru, jo. Dobře. Jo, tady máme Don Juana. Jo, ty jdeš za ním, ale ty máš mluvit s Věrkou. Já chápu, že ti to k němu táhne, jako kterou si minku ne, ale víš jak. To neklapne, hele. Jo, takže ty bys mohl uklízet. Pojď na to. Aha, ovládnutí mysli, jasně, tak pojď uklid. Jak se na nás radši ani nedívá, jak kdyby tušil, že prostě máme v plánu nějakou lotrovinu, ne? Jo, jde uklízet, jo, vypadá to, že jo. Namíchat zkažený sérum, no, když to je těžký, že jo, mně se nechce jako míchat random. Kutit s počítačem, tak to bychom jako teoreticky mohli. Takže prosím tě, kde to máme? Kutit. A co tam máme dál? Jo, naklonovat tu rostlinu a to zkažení se rovno, tak to si moc nepomůžeme. Halo, je tam Zoe, to jsem já, Věra, poslušně hlásím, že při analyzování krystalu jsem na nic zajímavého nepřišla. No, tak to je poměrně škoda, to se nedá nic dělat. Ale to se mi líbí, že nám takhle aspoň dají vědět, jako co a jak, že jo. Copak, kdo pak Ben z domů přinesl 560? Jelikož žije venkovním životním stylem, podal díky tomu, že je rád venku, lepší výkon a také odvedl báječnou práci. Tak, analyzujte vzorek DNA. Dobře, takže jdeme analyzovat. A to myslím, že se dělá dole. Takže, prosím tě, Zoe, pojď. Jasně, analyzovat vzorek DNA. Pojď na to. Tak, to jsem zvědavá, na co přijdeš. A potom teda zkusíme znovu naklonovat tu rostlinu, no. Ale vůbec se nám to nějak nedaří. Zoe, tak pojď. Akorát teda se mi nelíbí, že se nám tady dávají pořád ty dlouhé vlásky, když jsme jí teda dali kratší. Což jako je škoda. Doufám, že se to tam potom nějak spraví, nevím jak. Muha, ha, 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 se svým paprskem je prčat. Dobře. Oh, za hodinu máme padla a ještě jsme všechno nestihli. No, 10 minut pracovat na raketě, to nám teda klasicky nevíde. A přitom teda by nám to tak nádherně pomohlo. Nevím opravdu, proč to nechce fungovat. Takže, Beruško, pojď. Možná, kdybychom tam dali jinou kitku, nějakou jednodušší.
Třeba modrý zvonek, víte co, to je lacinější, třeba to jako půjde líp. Těžko říct, já jako nevím, podle čeho se to určuje. Možná, že čím dražší věc, tím jako hůř se klonuje, nevím. Jo, nám to vyjde! Povedlo se nám to, tak to jsem teda neskutečně ráda a máme to teda splněný. Každopádně tohle si vezmeme sebou. Proč ne? Jo, takhle. Takže si vezmeme kytičky. Tak. A teď si vezmeme tohle teprve. Skvělý. A s tím budeme dělat naprosto, ale naprosto úžasné věci. Tak. Zoji, ty bys si teda mohla skočit na záchod. Prosím tě, dojdi si. A potom už pojedeme domů a splnili jsme všechno úplně naplno, tak já jsem spokojená. Tady je to tak krásný. Jediný teda, s čím nejsem spokojená, že jo, tak je klasicky raketa. Ale už mě teda vůbec nic nenapadá, čím by to mohlo být. Takže prosím tě, Beruško, skoč si. Tak já to teda zkusím ještě jednou. Jo, tak neskusím. No, Krista, my jsme vydělali 16, to je nádherný, takže Zoe byla povýšena. U Fološka, super. Bude teď vydělávat o 39 na hodinu víc, celkem tedy 132 na hodinu. Taky dostala následující bonus 570 simoleonů, dveře, varovný příběh a nerozbitné okno. Super. Tak, máme Zoe doma. Co, už je to lepší? Tak a prosím tě, broučku, ty seš nějaký, jo jasně, ty se potřebuješ osprchnout, zábavu potřebuješ, tak prosím tě, pojď. Dej si bublinkovou koupel, to si myslím, že je tak dva v jednom, co se týká ty zábavy a koupele. A Bene, Bene, žádnej tanec, ale pojď. Pojď a prosím tě, pojď za Zoe a on jí totiž něco nutně potřebuje říct, jo. Jo, přivítat jí, máš pravdu. Tak a Ben jí teď povídá, obejmí, že má pro ní obrovský překvapení. Že má překvapení jak pro ní, tak pro Darwinka, ale že jí teda o tom říká jako první, že zatímco ona byla prostě v práci, a tam teda měla víc než dost té práce a byla tam od rána do večera, tak on měl čas a všechno to zvládl. A pořídil jí něco, z čeho bude mít určitě radost. A já myslím, že už všichni víme co. Prostě miláčku, koupil jsem ti pračku a sušičku. Tak a postaráme se o pejska. Je, prosím tě, pojď Agnes a Lelinka určitě potřebuje se vyčurat a taky by si mohla s ní zaběhat, kde pak to máme. Takže, prosím tě, dovádět klidně, to můžeš a určitě si jít zaběhat, takže prosím tě, jít si zaběhat, tak skvělý. Minulý víkend jsem vám vyrobila něco super, protože si myslím, že jste to super, můžu jít dál a ukázat vám to. Jako, tak teda asi jo, tak prosím tě, pojď teda pozvat dovnitř. Proč si s ní nemůžeš jít zaběhat? Můžeš, ne? Šup? No? A utíkejte, holky. Co? Jo? Dobrý? Jo, vypadá to, že jo. Takže holky si jdou teda zaběhat. Ben Zoe řekl, že teda tam má tu pračku a tak, ale přišla sousedka, takže se na to nemůže jít chuděrka ani podívat. No a Darwinek se dozvěděl, že dostal novej pokojíček, takže Darwinku, pojď se na něj kouknout. Já si myslím, že budeš spokojený, máš tady krásně takhle i koupelničku, takhle má teda pokoj. Jak vidíte, využila jsem skoro všechny peníze, co jsme měli, ale mám pocit, že Ben ještě neprodal kytky, takže určitě nám něco zbyde. Snažila jsem se, aby ten pokojíček byl spíš takovej klučičí. Tyhle fotky jsem sem dala, protože přece jenom, že on chce fotit a chce dělat umělecké fotografie, takže už proto třeba zrovna tenhle obrázek si myslím, že se k němu skvěle hodí. Tak, prosím tě, broučku, a ty seš na tom s tou zábavou špatně, viď? Tak si pojď zahrát hry, protože třeba Simboy, jasně, protože ty skoro nic takového neděláš, tak já myslím, že si zasloužíš. A Zoe má teda takhle pračku tady nahoře. S
se sušičkou. Takže doufám, že jí to bude vyhovovat. Potom jim určitě doladíme dekorace. Já nevím, kobereček před záchod a tak dál. Jako. Ale budeme muset počkat, než bude nějaký ten simoleon navíc. Teďka určitě asi ještě ne. Takže jo, takže konečně má pokojíček i Darwinek a nebude muset spát na gauči. Takže tak. Prosím tě, Veruško, ty ale nejseš pořádně najedená, pojď sem, ty toho potřebuješ trošičku víc. Takže, skoč se asi vykoupat. Potom by si mohla tohleto, jak to vypadá to prádlo. Jo, jasně, už je to špinavý, no. Já se nedivím, prosím tě. Odložit prádlo, ale já to nechci odložit. Jo, odložit, ne uklidit, jasně. Odlož to a pak to dáme vyprat. Pak to dáme vyprat a to uděláme rovnou i tady, takže šup do pračky s tím. To rovnou vypereme, pořešíme. Jo, taky se ti líbí ten pokojíček. A co ona nám vlastně řekla? Jo, my jsme dostali vůdu panenku, madam Zoe. Zoe, ty máš vůdu panenku. Fakt, že jo, máme vůdu panenku. No, tak skvělý, tak s tím se budou dát dělat věci. Jako tak, děkujeme. Děkujem. A ty seš co zač? Mladá, dospělá, mistrovská tvůrkyně, jasně. Jo, no, ale ej co. Darwinek asi o tebe moc zájem jevit nebude. Ale každopádně by mohl zavolat, víme komu. Mohl by zavolat Oriance, kde ji máme. Orianku máme tady. A zavolej, a ona je tady někde blízko, vypadá to, že je někde blízko. Prosím tě, představ se bavit s touhle a běž zavolat Oriance. Myslím, že si to zaslouží. Tak. Šup. Já myslím, že je všechny nahážu do postele. Že je všechny tak nějak nahážu do postele a potom se asi ozvu až ráno. Nechám teda před spaním ještě Zoe vyprát, ale tak to jako asi zvládneme, víte co. To zvládneme i se Zoe sami. Tak jo, uvidíme se ráno. Tak, máme brzy ráno. My jsme říkali, že teda prodáme to, co Ben posklízel. Takže já to s ním takhle prodám. No, ne, to vypadá se veselejc. Tohle to nejde, to nám nejde už dlouho. Ale tak, nevadí, modrý zvonky, růže, jasně. Tak, cibuli, tu bychom mohli dát do ledničky. Jahudky dáme taky do ledničky. Čokůvky, jasně, ať máme z čeho vařit. To bychom měli, tak, skvělý. A rovnou, prosím tě, se zase tady o to můžeš jít postarat. Takže určitě odplevely, postarat se a hnojit. Jo, hnojit a ještě bys mohlo, jasně, pokecat. Ještě bys mohl takhle pokecat. A my jsme tady nedořešili tohle, že jo? Tak počkat. Koukneme se na to. Takhle to posuneme a uvidíme, jestli už to půjde konečně zasít. Je, a máme konečně životní prostředí zelený, tak skvělý, takže máme i čerstvý zdoušek. Ale je, ty jsi zaspal, veď, honem, utíkej do práce, honem. Dobře se ti spalo, veď, ne jak předchozí den na gauči, tak si nám zaspal. Beruško, ty si prosím tě tady skoč na záchod a uděláme zase nějakou tu kytku. Tahle je dodělaná nebo není? Není, tak si ji prosím tě dodělej. Beruško, ty bys se měla vykoupat, než půjdeš do školy, takže šup tam. Opravdu chci s někým kamarádit, jenže to vypadá, že on se mnou ne, jak to můžu změnit. Prostě se k němu pořád chovej kamarádsky, udělej velkolepé kamarádské gesto. Prostě se chovej normálně pořád, že jo. Když bude chtít, tak bude chtít, když nebude, žádná škoda. Tak, Zoe. Potom by ses mohla, prosím tě, najíst a dneska teda určitě budeme s Benem. Tak, potom kdy vlastně Zoe má volno? Zoe má volno, jasně, sobota, neděle, to si ještě počkáme a tam zapracujeme na těch přátelích teda. To s ní určitě někam pojedeme a zapracujeme na tom. Beruško, ty se teda vykoupeš, jasně, a Ben takhle. Takže, Bene. Pojď, prosím tě, sem. Hezky se nám o to postarej. Jo, to už je veselější, jak může tímhle. Ale to jsem chtěla říct. Tak nějak, když se k němu Zoe v noci tulila, tak mu oznámila, že je ale další problém, který je potřeba řešit. A to je topení, protože se nám blíží zima a ještě nemáme čím topit, nemáme to pořešený.
Takže teďka jako ty dva svádějí boj, že jo, protože zatímco Zoe by byla nejradši za takovýto tlačítko, co zmáčknete a prostě jedete, fungujete, tak Ben by chtěl ten svůj krep, takže uvidíme, jak se nakonec domluvějí nebo nedomluvějí. No, ta debata potom určitě proběhne. Tak, prosím tě, hezky se nám tady o to postarej. Tak, skvělý, potom to všechno sklidíme. Tak, a jak to vidíš, že Zoe, ty, prosím tě? Co ta kytka? No, 259, že by to byl nějaký zázrak, to ti teda musím říct, jako že není. Budu k tobě naprosto upřímná, Broučku, ty tentokrát budeš pracovat z domu a já myslím, že si to necháme asi na příště a máme něco uříznout a to se nám hodí, protože kvůli aspiraci máme roubovat. Takže určitě budeme roubovat a budeme teda pracovat příště s Benem, co jsme měli dělat už tenhle díl, ale já jsem si chtěla napravit reputaci a moc se mě to jako nepovedlo, no ale tak co už, že jo? Hlavně, že máme pračku, sušičku, ježišmarja a špinavou vanu, jasně, takže prej zlehka uklidit. Jako Zoe tohle to chce víc, než zlehka uklidit, to mi teda věř, tak. A určitě bys měla povysávat. Přiznejte se dobrovolně, kdo má vysavač u sebe? Doufám, že ne, Agnes, jo, dobrý, nemá ho Agnes, tak. Takhle si to sem švihnem a než půjdeš do práce, tak prosím tě určitě vysypat vysavač a povysávat. Ježíš, co to tady dělá? Co to dělá Lilinka? No jasně, válec se v kaluži. No super, dovednost 10. úroveň, je z nás Béďa Trávníček, tak to jsem ráda a prosím tě, dej přednášku. Takhle by to teda nešlo, jako jo, takhle by to nešlo. Potom by si mohla dát nějaký pamlstek, i když nevím, jestli je to teda výchovný potom, co tady zrovna Lilinka předvádí, ale tak jakože dobře. Jo, ty si povídáš s Kytičkou. Skvělý, naprosto skvělý. Potom prosím tě vyčisti kurník a pozbírat vajíčka, jasně, rozházet krmení. Ty se nezastavíš, Bene. Ty se nezastavíš. Zoe jde za hodinku do práce, tak já si asi počkám, než tam odejde a pak to tady uložím. A v příštím díle se teda budeme určitě na 100% věnovat našemu Benovi. Je, a Lilinka je teda chytrá, takhle rychle se naučila, že to nemá dělat. No bezvadný, tak to si ten pamlsek určitě zaslouží. To si zaslouží mnohem víc, pojď ti prosím tě trošičku ještě poňuňat. Pojď ti pohladit a Agnes, až přijde ze školy, tak ji teda musí vykoupat, nebo možná ještě Ben to stihne, uvidíme. Tak, jak to vidíš, Bene? Všechno nám tady jde krásně vyšlechtit, jestli se nepletu. Ale ne teda zrovna tadle, co? Tak, tady to vyšlechtíme. Jo, a konečně máme zasazenou jahůdku. Bezvadný. Tak, to nám to dalo teda. Takovýho prostoru to potřebuje. To mě teda potěš. Tak. Poslat samotnou. A Bene, prosím tě, dojdi si potom na záchod. Ne, teď tohle určitě řešit nebudeme, dojdi si na záchod. Zítra máme oslavu sklizně, takže my budeme zase řešit oslavu sklizně. To jsme řešili někde nedávno, že? No, ale tak to se nedá nic dělat, takže to bude svátek. A tím pádem my teda už v příštím díle teda nepojedeme do laborky, ale budeme řešit oslavu sklizně. Když to teda stihnem. A tím pádem by si Zoe mohla hledat kamarádky mnohem dřív, tak to by bylo jenom dobře. Tak, Bene, prosím tě, pojď, ještě se takhle krásně postaráš o slepičky, aby měli všechno, co potřebujou. Ty jsi ještě nebyl na tom záchodě, poslouchej. No nebyl, no. A to dáš, prosím tě, nejdřív se tady takhle krásně postarej. Tak, nakrm, vyčisti, super, a už můžeš jít na ten záchod. Tak, já si myslím, že jsme dneska stihli, jako co jsme potřebovali. A že příště teda popracujeme s Benem. Určitě hnedka, jak uděláme to, co má udělat do práce, tak s ním někam pojedeme a budeme s ním určitě něco kutit. No a potom bych se ráda pověnovala teda Darwinkovi. Tak s ním možná ani nikam nepojedeme. Máme 12 hodin, takže plán je takový. Příště se vrhneme na logiku a na to, aby jsme uřízli rostlinku. Jak se vrátí Darwinek ze školy, tak se pověnujeme jemu, protože chce, aby se trošku vrhl na to fotografování a aby pozval i Orianku. Potom určitě se vrhneme teda ten další den na tu oslavu sklizně, takže já si myslím, že plán máme.
pokojíček, Darwinek konečně má taky, takže už nemusí spát prostě na tom gauči, tak to já jsem jenom ráda. Já se tu s vámi takhle krásně rozloučím, mějte se krásně a uvidíme, jestli budeme mít topení na čudlík, anebo jestli budeme dělat dřevo. Tak jo, ahoj!